Tak Mates, jsi připravený dostat na držku? Co ještě povíme, kamaráde? Jo, uvidíme. Ačky, odsaň do držky. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího horního videa. Jak už jste mohli poznat, tak jsem tady dneska opět společně s mým bratrem Matesem. Čus. A dneska si dáme UFC 3, což je hra, která nedávno vyšla. My jsme jí tady asi 5 nebo 10 minut hráli, dali jsme si asi 3 zápasy. Takže jsme fakt zkušený. Takže jsme hodně zkušený, očekávajte skvělý fighty. Přesně víme, co máme dělat, absolutně přesně. Právě. Znáš, jak bych chvatil, hlavně na zemi jsme dobrý. Hlavně na zemi jsme mega dobrý. A dáme si tady takový menší fightičky proti sobě, dáme si 3 zápasy. Lehkou váhu, střední váhu a těžkou váhu. Yep. A za každý zápas vždycky ten, kdo prohraje, udělá jako trest 10 kliků, což mi přijde jako hodně v pohodě. Prostě maximálně můžeš udělat 30 kliků. My už jsme si tady vybrali, Mate si vybral Chada Mendeze, s kterým to, když si to tady právě zkoušeli, jsme si předtím, s kterým to šlo dobře. Já, Maxe Holové, uvidíme. Musíte mi držet palce lidi, protože Mate si nějaký najete, hrozně mě dává, tyhle, musím ho dát. Pokud prohrou všechny zápasy, tak Mate se vyzvu na fight reálně. Respektive jinak, pokud chcete vidět náš reálný fight v boxu, tak dejte like. A když tady bude 25 000 lajků. 25 000 bráko lajků! Tak dáme 5-kolovej fight v ringu nové box. Čukat si nebudeme. A proč? Protože to neumíme. Už tě vyzvat tanci? Tak pojď ne. Co je ne? Nemůžeš chytit to, co nevidíš. Nemůžeš trefit to, co je takhle rychlý jako já. Chytat mě jako chytat kouřelejma rukama. Ježišmarja. Tak pojď ne. To nemáš do drštičky. Ježiš, tu ten, to je ten tvůj... No jasně, pojď do něj. Kámo, ne, já už nechci. To byla ona. Co je? Tady máš, no co je? No co je? No o, tak to jsem netrefil. Tak jen se vyčerpej. Spodek zase trošku. Já ti ukopu tu nohu, Cože? Že ti tu nohu ukopu, jsem se rozhodl. Čtu v tom jako v knize. moje oblíbená. Shit. Už to přichází. Je to tady. Uchylný. Your thumbnail is slow, ok? Ne? To znamená, že jsi fakt dobrý, podle mě. To jo. Dáš, jo. Stamina znamená... Teď byla dobrá trefička. Hele, už se ta nožička bolí trošku. Ojojoj! Ej, kámo, stávej, zvedni se. Dělej. Počkej, kamer. Dělej, Petro, dělej. Já nevím, co mám dělat na tý zemi. Pojď. Tady zhledně se dělal, kryj se. Dělej, to je ono, dělej Maxi. Ne, jo. On se zvednul. Jo, nevím jak, ale povedlo se. Šance žije. Ty krása, to myslím poprvé, co jsme se zvedli ze země, ne? Tyve někdo. Jo, asi jo. Já se hrozně soustředím, lidi. Já taky. Brutálně se, já ani nekomentuji. Nebudu klikovat. Teď si dostal na držku a teď já, au. A teď já, au. Ona už tě bolí ta nožička, já už to vidím, kámo. Pojď ještě, pojď mu jí dát, Maxi, pojď! To je ončo, pojď Maxi! To je ono! Je buď noha! To je ono, dělej! Já jsem v pohodě, to je jenom, lidi, to je jenom zdávená převaha. Tohle je kontrolovaná obrana. Můžeš se prosím zvednout? Už to klaska. Zvedneš se, prosím. Ok, jasně. Uškrtím tě. Uškrtit, jasně. To jsem chtěl. Počkej. Teď mi ukroutíš novou ruku, ne, tady. Jak říkám, na jsme se fakt dobrý. Na naši výhoda. Hele, ale ty to nové ustojíš do toho dalšího kola. To doufám. Dobře ty, ale dobrý máš to. Ty krása, teď tě rozsekám v dalším to. Teď jsem ti hrozně jsem ti teďko nandal. Já mi starosti ta noha trošku. Starosti ta noha, co si bude. Takhle, trošku ti po ní půjdu, nebudu hát. Trošku to čekám. Trošku ti do ní. Co mám dělat? Takový naskoč. No tak, dělej. Já když cokoliv zkusím udělat, tak jsem do držky hrozně. Já to už si zkusím nějak udělat. Oh. Yes! Ne! Yes, jo! Ty vole, jo! Jo! Dobře, konečně, ty ve! Oh, krásně! Change fighters a pojď. Yeah. A pojď. Takže střední, jo? Střední váhu dáme. Já tady v té střední váze nikoho moc jako neznám, ty jo. Já taky ne. Ten vypadá zabijácky, kámo, tenhle týpek. Pojďi! Tak pojď, jaký easy shit. Nekoukal jsem na statistiky lidi, vím, že jsem mohl, ale prostě to beru podle ksichtů. Jako bereme to fakt ze srandy, vůbec to neberte vážně, ani tenhle spoj. Víme, že to neumím, že jsme fakt lamy, ale
fakt si tady hrajeme pro srandu a hrozně jsme se u toho bavili, tak jsme si řekli, že vám to natočíme, protože je to mega vtipný podle mě. Právě. Tak má to. A k tomu, že si přijáte náš dobrý gameplay, tak je to úplně dokonalé. Zkusí jít kop, co? Ti nepůjde. Chceš taneček? Pojď si natančit. Pojďme. Jo, pozor. Papečku. Tady máš do kurníka. Tady máš do kurníka. Taky nějak pobolívá tlapička, veď? Jako strategie asi jasná. Ne, ne, ne! To je zase to své debilní kladivo, kámo. To byla ona! Aj. Jajajajajajajajaj. Pojď nahoře. Pojď mu jí. Ten spodeček, co? Au. Ty zkušenosti fotbalu. Ale takhle, já jsem trošku vajzl, já na to nomé nekoukám, na to tam je. Já to doufám, jestli vajzl, chlapečku. A pojď mu zvedátka, to je von, pojď ho zapotám. Ne. Zapotám, domlaď ho tam. Jdi a nič. Jdi a znič. No, takhle jsem to chtěl udělat přesně, to jsem si chtěl tohle, a teď takhle budu kopat. A mlátě, já nemůžu nic dělat. A teď ti natupu na žebra, tak, teďka na držku. Já nemůžu nic dělat. Na ouško. Tak, teď takhle tě nějak si přechytím asi. To jsem asi neměl dělat. Budu dělat ty pisy do nosáku. Přesně jako podrádka, takže jsem to chtěl. Jo, baby, jo. Počkej. Uklidníme se. Co je nějaký problém tady, nějaký problém? Co je? Jo. Já jsem se tak strašně soustředil, lidi jsem vůbec nekomentoval, teď to mega podělal, kámo. Ty já nevím, co v tom leží, Co se děje? Ty jsi mi byl, já bych se něco mám dělat, ne? No já, musíš něco kliknout a pak tam nakliknout něco jiného. No to je dobrý plán. Ti to pak vyjde. Yes baby, druhá víra, kámo, takhle. Co mě líbí úplně. Moc se ti to nelíbí. Change Fighters, tak pojď, utratíš kámo. Ale dobrý bylo s těma nohama. Jak jsme tam do sebe oba kopali, tyjo. Já si dal s Stipe Miočič, protože ten je trojnásobný, nebo třikrát obhájil titul těžký váhy, kámo. Jediný. Škoda, že mě musím pokazit, no. Mrzí. Kámo, ty tak dostaneš. A v reálu ho taky porazil. Ten zápas byl fakt nedávno, koukal jsem na to. A byl to hustý zápas. Všechny kola, neskončilo to káčko, co ten Gano vydržel. Zadělal od něj. To se jenom je půst, to je fakt hustý zápas. A teď my lidi předvedeme absolutně to samý, nejlepší. Pravděpodobně lepší, bych se nebál říct. Máte už já 20 kliků, že by dělal 30? Vůbec. Uvidíme, jak je na tom. Takže mě nechytí, co je? Au. Můžeš se zvednout? Já nechci, já chci, aby se vstal, ty vole, děkuji. Ne? Nech moji nožku. Vůbec. Ne, už zase ne. A mlaďo, a dorožu. Finishím. Pojď do něj, a teď nepustím, teď nepustím, teď chcípneš tady, vole. Jenom full guard, naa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 
se mi vůbec nelíbilo. Chci odvetu. Tady v tom zápase okay. Chci jednu ještě odvetu. To bylo moc nějaký krátký. Ty jsi mi tam ukopal úplně novou. Jako beru to, dělám 10 kliků, jo. Tady to už dáme mimo. Nebo jedině můžu dělat kliky já. Dáme ještě jednu o 10. Dáme ještě jednu o 10. Dáme o 10. To. Tak pojď. Já 20, 10 a vidíme se bavit. OK, tak pojď, teď to musím dát. Já to mi neříkej, že Stipe prohraje tady. S tímhle pánem. Chodivo. Třeba to bylo dobrý tohle. Teď jsi to udělal hodně dobře. Danke. Teď jsem to čekal. Pojď do ní. Ne. Teď jsem to čekal, dobrý. Ty krásný, dostávám hrozný děla. Au. A taky se nějak motám jako s Sigurem. Jako seš lepší, podle mě. Teď jo, to je bohle jsme kámo načat, jak s Winstonou. Jo, hrozně. Ne. Ne. Jo.
Dobrý, dobrý, dobrý. Ty jsi tak, ty to děláš tak dobře, kámo, já úplně si s tím něco děláš. Chcípneš na tu ne, ty jsi takový hajzl, kámo, ty vínové zní. A ničo, ničo znovu, po druhý. Ne, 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 žádný, ne, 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 co děláš se mnou? Nechť tebe, nechť tebe. Petr, vrať se. Ne. A mladě, a mladě, ne, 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 to děláš. Já to neumím. To není možný. No, jen se zvedni, já už nejdu kam, já už jdu. Zvedni se, prosím, že se zvedni. Já nikam nejdu. Já tady prostě... Mám mi. Nech mě. Nech mě. No tak jo, bombím na zem. Ne, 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 kámo, ne, já nechci být uškrcený, ani otočený. Ne, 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 ne. To v tuhle pocit jsme ještě nebyli, kámo. Čo teraz? Čo teraz? Něco zkouším, nevím co, ale to je to zajímavý. Oh, dobrý. Přečel jsem jedno kolo, kámo, ale měl jsem hrozně. Ty jsi mi úplně tu nohu rozkopal, že jo, zase. Se stává. Já jsem ti tam vždycky kop, ty jsi mi dobře uhnul a pak jsi mi to vrátil, jo, to jsi dělal mega dobře, já jsem si toho všimnul. No. To je dobrá strategie, podle mě. A proto? Shit, teď jsem to měl. I can't imagine a scenario where if they continue where they left off in the last round, but one of these guys doesn't get knocked out. Už tam kopat na zemi. Teď dobrý kryt, kámo, teď to vykdo, teď to vykdo. Tyve, teď to je, já jsem trošku hojil, já mám tu nohu úplně v pí. Tak. Tak! Tak je pro plesku na hladenu. No jo, no ale. To je něco si kryl. Ne, no, já nesí kryl. Chcí. Rozkopal nohu. 20. 20, 20. Dobrý, jo. Dobrý, Mates. Jako pěkný to bylo. Já jsem rád, že aspoň tady jsem trošku... Ty vole, jako rozbláčený. Já už jsem pak přišel LTčkem a RTčkem si kreš, ono ti na začátku říká si kreš spotky. Takže já jsem si potom se ti tam přesně dával ten vlog. A jinak, kdybych na to nepřišel, tak už jsem byl v zemi, u země dávno. Ale myslím, že kdybychom to viděli od začátku, takže by to taky dopadlo jinak, protože my jsme si do těch nohou prostě nechávali kopat. Jo, no, prostě jsme neviděli, jak to kreš. No, tak jdeme na 20 kliků. Na 20 kliků. No, počkej, tak jeden, dělej dva, tři. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tak to bylo v pohodě, ne? Já docela v klidu. Ale jako nohy dělíbat nebudu ještě. 20 kliků. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 16, 2, 3, 18, 2, 3, oh, nice. Oh, ty krása. Kámo, to bylo nejnáročnější video ze všech. Strašně. Oh. Tak jo, 20 kliků bylo každopádně. Pro dnešek už to bude všechno. Mega muzika na zhlédnutí. Pokud se vám dnešní video líbilo, určitě dejte like. Pokud byste chtěli ten boxerský fight tady s Matesem, tak jich tam musí 25 tisíc, jinak na to asi prdíme. Asi jo. Jako po 25 tisíc lajků ani nestám. Ne, to nedají, my to nedají. Uvidíme, každopádně pro všech to bude všechno, mějte se fajn, doufám, že jste se bavili. Link na Matesův kanál máte v popisku videa a třeba někdy příště. Ahoj! Čau.